týmem KHL zahynuli i Češi Rachunek, Vašíček a Marek. A začínáme velmi tragickou zprávou. Celý sportovní svět je v šoku. V Rusku se zřítilo letadlo, na jehož palubě cestoval na zápas KHL celý tým Lokomotivu Jaroslavl. Při katastrofě zemřeli také tři čeští hokejoví mistři světa. Jan Marek, Josef Vašíček a Karel Rachunek. Bližší informace má Petr Suchoň. Hezké odpoledne, tak z Ruska přicházejí nové a nové informace o počtu obětí. Ty nejaktuálnější mluví o tom, že zemřelo 43 lidí, přežili pouze dva lidé. Jeden člen posádky a také ruský hokejista. Oba jsou v kritickém stavu. Jak už bylo řečeno, mezi oběťmi jsou i tři čeští hokejoví reprezentanti, mistři světa Karel Rachunek, Jan Marek a Josef Vašíček. A také jeden z nejlepších slovenských hokejistů Pavel Demitra. Letadlo spadlo krátce po startu. Tým byl na cestě na první utkání sezóny do Minsku. Podle svědků došlo k havárii pouze půl kilometru od letiště. Letoun nemohl nabrat výšku a jedna z verzí mluví o tom, že zavadil o anténu budovy a pár vteřin na to se zřítil a skončil v plamenech. Více v reportáži Evy Mišíkové. První záběry z místa havárie jsou strašné, obletěly celý svět. I hned poté, co se o neštěstí dozvěděla veřejnost, přerušili organizátoři zápas KHL, který se právě hrál. U nás dnes přišlo strašné gore. Při vyletě z Jaroslavla na mač Dynamo Minsk rozbil se samolet s komandou trenérami, administrátorami komandy Lokomotiv. Hokejový klub Lokomotiv Jaroslavl postihla obrovská tragédie. Půl kilometru od ranveje místního letiště Tunošná spadlo letadlo s týmem, který mířil na utkání KHL do Minsku. Na palubě letounu s velkou pravděpodobností zahynuli taky tři české hvězdy. Útočníci Jan Marek s Josefem Vašíčkem a obránce Karel Rachunek. My stále sledujeme příliv aktuálních informací. Podle těch nejčerstvějších informací bylo na palubě letounu 45 lidí. Dosud se našlo 630 těl a dva živí lidé. K těm přeživším s největší pravděpodobností patří taky útočník Alexandr Galimov, jeden z členů týmu KHL Lokomotiv Jaroslavl. Záchranáři v Jaroslavli už nalezli těla všech 43 obětí. Identifikovali jich zatím 20. Více už nám řekne kolega Jan Veselka. Honzo, co je na místě nového? Dobré odpoledne. Podle zpráv z Ruska vyšetřovatelé našli obě černé skříňky zavarovaného letadla a záznamy nyní odešlou na expertízu. Na místě havárie nebyly nalezeny žádné stopy po výbušninách a tak příčina stále není jasná. Pátrání stále pokračuje. A jednou z možností je i špatná kvalita leteckého paliva. Oba přeživčí, tedy hokejista Alexandr Galimov a palubní inženýr Alexandr Sizov, jsou nadále v kritickém stavu a měli by být letecky převezeni do Moskvy. Soudní lékaři už identifikovali těla dvou ze tří českých hokejistů, Jana Marka a Karla Rachunka. Jejich ostatky by k nám Rusové mohli dovést příští týden. Ruský prezident Medvedev dnes slíbil, že na vyšetřování bude osobně dohlížet. Rusko podle něj musí udělat radikální obměnu letecké flotily. Buď budou naše letadla v pořádku a budeme nakupovat u našich výrobců, nebo budeme muset nakupovat v cizině. Při leteckém neštěstí u ruské Jaroslavle zahynulo 43 lidí, včetně tří českých hokejistů. Karla Rachunka, Jana Marka a Josefa Vašíčka. Jsou na seznamu obětí zveřejněném ruskými médii. Stroj mířil do Běloruska, cestovali s ním hokejisti týmu Lokomotiv Jaroslavl. K nehodě došlo asi 250 kilometrů severovýchodně od Moskvy. Dva lidi pád přežili, jeden člen posádky a jeden ruský hokejista jsou těžce zraněni. Čártrové letadlo havarovalo těsně po startu z letiště Tunoš na krátce po čtvrté odpoledne místního času. Stroj se údajně naklonil na levou stranu a spadl asi půl kilometru od ranveje. Rozpadl se na dvě části. Jedna skončila v řece Volha. Podle předběžných informací plně natankovaný letoun zavadil o letištní maják a po nehodě začal hořet. Úlomky trosek dopadly až do vzdálenosti 4 kilometrů od místa katastrofy. Jak 42 směřoval do běloruského Minsku na úvodní zápas kontinentální hokejové
ligy. Na jeho palubě byli členové základní sestavy Lokomotivu Jaroslavl. Kromě Čechů a Rusů jim cestovali také sportovci ze Švédska, Polska, Ukrajiny, Německa a Slovenska. Letoun byl vyrobený v roce 1993 a za 3 týdny měl jít na další certifikační kontrolu. Stále se totiž nenašly černé skřínky, které by ukázaly, k čemu vlastně došlo. Ruská média nejčastěji spekulují o tom, že za pádem letadla pravděpodobně bylo selhání motoru nebo nekvalitní palivo. Při vzletu letoun nedokázal dosáhnout standardního režimu obrátek motorů. Jako hlavní verze selhání se vyšetřuje naplnění letadla nekvalitním palivem. Podle letového dispečera zase pilot letounu nezvládl startovací manévr a odpoutal se od země příliš pozdě. Velitel požádal o povolení ke startu, které dostal. Pilot měl pak navázat spojení s věží v okamžiku, kdy se dostane do letové výšky 200 metrů. K tomu ale už nedošlo. Nikdo zatím nedokáže ani říct, v jakém stavu letadlo bylo. Hokejový klub ho měl pronajaté. V provozu bylo už od roku 1993. Dosloužit mělo už za 3 týdny. Stroje Jak-42 jsou navíc kvůli bezpečnosti často pod palbou kritiky. Problém je v tom, že to je letadlo smolné, u něhož se v podstatě měnilo zadání. Měl to být letoun, který vlastně měl nahradit kompletní škálu letadel o kapacitě, řekněme, dostat cestujících. Když dáte špatné zadání, dostanete špatný výsledek. Nepokračují jen práce vyšetřovatelů. Na místě tragédie zůstávají dál taky záchranáři. Stále se zatím nepodařilo najít všechna těla obětí. Letecký publicista Martin Velek. Pane Velku, pojďme prosím možná z těch nových informací, které máme k dispozici, upřesnit ty příčiny toho neštěstí. To jsme mluvili o tom, že tou hlavní příčinou zřejmě byly problémy se vzletem a že jedním z těch důvodů mohl být střet s nějakou překážkou. Tak bezprostředně došlo tedy ke střetu s překážkou na zemi, určitě ano, o tom nikdo nepochybuje. Otázka je spíš, co bylo příčinou toho, že letadlo nestoupalo. Tam je mnoho možností, je to od nasátí ptáků, například tedy, není to tak dlouho, co přistával na Hudson s větším štěstím, přistával kapitán Airbusu 320. Mohl to být problém s palivem. 3 motory naráz by nesvědčily, protože se 3 motory naráz porouchají. To znamená, že spíš by tam bylo skutečně něco, co by ovlivnilo funkci všech 3 pohonných jednotek naráz, pokud by příčinou byly motory. Je tam možnost skutečně, teďka je to těžká spekulace, protože skutečně těch informací je pramálo. Ten konec samotný teda byl vlastně srážka s překážkou, náraz do země, letadlo se rozlámalo a ačkoliv má teda palivo v křídlech, nikoli v trupu, tak došlo k požáru, který tedy je asi příčinou smrti v takovýchto případech příčinou smrti cestujících bývá právě tedy požár. Po startu letadlo je plné paliva. První, kdo přijel na pomoc, to rybáky, kteří rybačili na té řece, na řece Volga, přijeli i na svých lodkách, motorných lodkách, nadouvných, начали нырять и спасать, вытаскивать людей. И подле дальших свідків помагали найдříve місцеві обитателі. Затимцо рибарі приважили тіла, některá ještě připoutaná k sedačkám, ostatní je pomáhali vytáhnout na břeh. Bez jakéhokoliv vybavení se brodili vodou a hledali těla. Na hrůzné odpoledne nezapomenou ani tyto ženy. První měla trávit pohodové odpoledne s rodinou na zahradě. Uslyšeli jsme ránu a má dcera mi říká: "Mami, padá dolů ke straně." Pak vyšlehly plameny a kouř a my jsme chtěli utéct, ale nevěděli jsme kam. Pak jsme šli k řece a uviděli trosky. On upal i takové velké plamě, potom dym, potom ještě jeden zryv, no i vše, i vše poběžali tuda. Samolet rozvalil se na 2 části. Jedna část, jak tunašonka, vpadá v Volgu, valялась, a druhá tam podalšou Věšenského ručia. Hustý černý dým pak přilákal další místní. Druhého přeživšího leteckého inženýra Alexandra Sizova vytáhli záchranářské týmy. To, že se z těch 43 obětí podařilo najít těla už 42, takže zbývá najít jediné. Dál platí to, že oba dva přeživší se nacházejí v kritickém stavu v místní nemocnici. Černé skříňky se zatím bohužel najít nepodařilo na místě, ale je asi 100 pátrajících z ministerstva pro mimořádné situace. Jsou tam i potápěči, protože připomínám, že vlastně ta přední část letadla skončila v řece Volze. I to komplikuje ty pátrací práce. Co se týče reakcí samotných obyvatel, ti jsou samozřejmě v šoku, protože při té katastrofě ztratili to, na co tady jsou vůbec nejvíc hrdí. Tým místního
mužstva Lokomotiv Jaroslavl je skutečně chloubou tohoto nepříliš velkého, zhruba půlmilionového města. Patřil ke špičkovým klubům ruské hokejové ligy. Hokej je tady sport číslo jedna a Lokomotiv Jaroslavl v minulosti třikrát dokázal zvítězit v lize, loni obsadil třetí místo, teď prakticky během jediné chvíle přišel o kompletní tým. Panuje kolem toho samozřejmě hodně otázek, co bude s budoucností týmu, ale to teď ustupuje rozměru té lidské tragédie, k níž tady došlo a na kterou se ještě pořád hledají odpovědi. Co se samotného vyšetřování týče, tam platí to, že zatím ještě experti nechtějí vyloučit žádnou z verzí. Skutečně ještě je ve hře možnost, že šlo o chybný manévr pilota při vzletu, ale více se to teď kloní k tomu, že tam došlo k nějaké technické závadě. Ať už tedy v důsledku selhání jednoho z motorů, říká se, že ten stroj má tři motory, přičemž pokud by jeden z nich vypadl, tak letadlo se dokáže udržet ve vzduchu, dokáže i přistát, ale nedokáže vzletnout. Víme, že se mu nepodařilo nabrat tu bezpečnou výšku, že tam došlo ke kontaktu s věží a to byla vlastně bezprostřední příčina pádu. Kdo je tomu na vině, to samozřejmě vyšetřovatelé v tuto chvíli ještě nemohou říct, protože to vyšetřování je v samotném začátku. Přestože Rusové nabízeli, že jejich převoz do České republiky zajistí, letí do Moskvy český stroj. Oproti původním plánům je to tedy nakonec letadlo české armády, které Rakve s českými hokejovými legendami přiveze. Tuto variantu narychlo schválila bez dalšího vysvětlení česká vláda. Letoun Kasa má přistát v Praze ještě dnes v noci. Svíčky za české oběti hoří na Staroměstském náměstí už třetí den a vedle nich vyrostlo improvizované pódium s fotkami tří českých hokejistů. Předpolednem se jejich památce přišli poklonit šéftrenér Lenner a prezident hokejového svazu Král. Ten pak, zjevně rozrušený, oznámil, že původní plán, že budou rakve hokejistů na náměstí vystaveny, byl zrušen. S ohledem na pocity a city těch nejbližších nebo těch nejbližších pozůstalých, že prostě to ne, že sem nepojedou, že by chtěli, aby kluci jeli rovnou domů. Domů, tedy do Jindřichova Hradce, Havlíčkova Brodu a Zlína. Češi nakonec nepřijali ani nabídku Rusů, aby ostatky dopravil do naší vlasti ruský letoun. Vláda narychlo schválila, aby pro ně armáda vypravila český speciál. Z pražských Kbel po 16. hodině odstartoval letoun Kasa, v tuto chvíli je na cestě do Moskvy. Armáda odhaduje, že by se měl vrátit zpět nad ránem. Předpokládaný přílet vojenského speciálu na letiště v Praze v Belích je okolo 2. hodiny ráno pátku na sobotu. Pětní akt na Staroměstském náměstí bude tedy jen symbolický. V neděli ve 3 hodiny odpoledne v komorní atmosféře mši tam má sloužit pražský arcibiskup Dominik Duka. Startuje stroj JAK 42. Jeden z předních týmů hokejové kontinentální ligy Lokomotiv Jaroslavl veze na zápas do Běloruska. Hned přistartuje, ale jasné, že je zle. Letoun se až za runway sotva zvedá ze země. Kolíbá se a naráží do stožáru s anténou. Pak už je konec rychlý. Plně natankovaný stroj se láme a okamžitě vybuchuje na břehu jednoho z přítoků Volhy. Viděli jsme obrovský výbuch a sloup kouře. Pak nám došlo, že to bylo letadlo. Všichni jsme se k němu hned rozběhli. Na místě ale najdou už jen obraz zkázy. Z vody trčí hořící trosky, na řece plavou kusy letadla i křesla z těla hokejistů. Sanitky přijíždějí brzy. Zpět ale odvážejí jen dva těžce zraněné. Všichni ostatní jsou mrtví. Hlavní roli proto přebírají vyšetřovatelé, kteří si odnášejí obě černé skříňky. Mluví se o technické závadě, chybě pilota nebo o kombinaci obojího. Když stroj nenabíral výšku, zřejmě proto, že některý z motorů netáhl, měl kapitán brzdit. To se ale nestalo. Dana Zlatohlávková, Česká televize. Josef Vašíček, Jan Marek a Karel Rachůnek. Tato trojice českých hokejistů zahynula při středeční letecké tragédii v Jaroslavli. Letadlo s prakticky celým týmem ruské KHL se zřítilo krátce po startu. Kontinentální liga byla ihned přerušena, a to v průběhu zápasu prvního kola. Truchlí i Slovensko, které ztratilo Pavola Demitru. Český hokej přišel o tři špičkové hráče se skvělými charaktery. Jsme z toho všichni v šoku, samozřejmě jsou to naši nejenom samozřejmě vynikající hokejisti a nejbližší kluci, s kterými jsme všichni trávili spoustu času a zažili jsme s nimi spoustu věcí a prostě já nemám v podstatě, já nevím, to nejsou žádné slova, které by asi to vyjádřily. Po
Posledních pár vteřin života většiny hokejistů i ostatních pasažérů a posádky zachytily kamery na letišti v Tunošné. Letoun nabírá rychlost, ale výkon motoru zřejmě není dost silný. Jak 42 sjíždí z runwaye a zvedá se až z travnaté plochy. Pak zavadí o sloup s anténou a po pár vteřinách padá znovu k zemi. Spadlo doslova po minutě od startu, nebylo víc než 10 metrů nad zemí. Pilot přejel bod, kdy se měl odpoutat od země, a to až o několik desítek metrů. Podle prvních zpráv z černých skříněk motory pracovaly s poruchami. Přesná příčina zatím ale známá není. Stále se mluví také o nekvalitním palivu. Vyšetřovatelé už včera odeslali jeho vzorky na expertízu a letadla zatím nesmějí v Jaroslavli tankovat. Vyloučená zatím ještě není ani chyba pilotů. Pro jednoho ze dvou to měl být podle ruských médií patrně instruktážní let. Tam jde o to, že jsou malí dopravci, kteří řekněme, nevěnují tolik peněz tomu, čemu mají. Ty letadla jsou v principu tak spolehlivá, jak jsou udržovaná. Z 45 lidí na palubě se zachránili dva muži, člen posádky Aleksandr Sizov a hokejista Aleksandr Galimov. Podle svědků se prý po pádu letadla oba ještě snažili pomoct ostatním. Jejich stav je extrémně kritický. Oba jsou v umělém spánku, i když Galimov na chvíli nabyl vědomí a mluvil se svým otcem. Jeho stav je velmi vážný, ale úspěšně ho převezli do Moskvy, kde bojujeme o jeho život. Pád údajně přežili nejméně dva další lidé. Příčinou jejich smrti ale bylo podle některých ruských zdrojů utopení. Míň jasno ale je ohledně příčin pádu stroje. Jak 42 přejel celou skoro 3-kilometrovou runway a od země se odlepil až v terénu, zhruba 400 metrů za ní. Tomuto typu letadla přitom běžně stačí poloviční rozjezd. Piloti se podle vyšetřovatelů za každou cenu snažili dostat do vzduchu, protože start už nemohli přerušit. Jestli chybovali oni, třeba špatným nastavením klapek, nebo je zradila technika, je ale pořád nejasné. Město se trvává v hlubokém smutku. Vladimír Malkov se poprvé od Černé středy vrátil do práce. Tiskový mluvčí Lokomotivu Jaroslavl má chodby na domácím stadionu klubu prochozené jako málo kdo. A konkrétní místa navždy spojená s hráči, jejíž výstroj zůstala v šatnách. Tyhle rukavice patřily kapitánu mužstva Karlu Rachunkovi. Jsou tady i věci dalších dvou Čechů, Josefa Vašíčka a Jana Marka. Ten nestačil za Lokomotiv odehrát ani jeden soutěžní zápas, přestože byl pro klub obrovským příslibem. I na trénincích bylo vidět, že je to bojovník. Dával tomu úplně všechno, v každém zápase, na každém tréninku. Hodně myslel na svého malého synka, který se mu nedávno narodil. Na jiné myšlenky dokázal přijít jedině při hokeji. Tak moc to dítě miloval. Říkal mi, jak ho mrzí, že ještě neviděl, jak se směje. Jako tiskový mluvčí čelí Malkov vodopádu dotazů na zdravotní stav jediného hráče, který pád letadla přežil, Aleksandra Galimova. Mnozí už mu prorokovali brzkou smrt, někteří ho dokonce pohřbili. Galimov ale pořád žije. S popáleninami na 90% těla bojuje v péči specialistů v Moskvě. Jeho stav je krajně vážný, ale díky skvělé práci jaroslavských kolegů se ho podařilo stabilizovat. Úspěšně proběhla i přeprava do naší nemocnice. Máme všechny podmínky, abychom dále bojovali o jeho život. Doslova o život teď bojuje i samotný Lokomotiv Jaroslavl. Pomoc mu slíbili ostatní kluby kontinentální hokejové ligy i vlastní odchovanci. V exkluzivním rozhovoru pro ČT to potvrdil i šéf ruského hokeje, slavný brankář Vladislav Treťák. Mnozí hokejisté, jako třeba Jašin, Nikolišin, proslulí hokejisté, někteří kdysi za ten klub hráli, tak vyslovili přání vrátit se do svého města a v těžkém okamžiku klubu pomoci. Pro truchlící fanoušky v Jaroslavli jsou taková slova jako balzám na duši. Bolest, kterou mnozí z nich cítí, ale hned tak něco neutiší. Představitelé Lokomotivu Jaroslavl nechtějí o bezprostřední budoucnosti klubu mluvit dřív, než se důstojně rozloučí se všemi hráči, trenéry a členy realizačního týmu, kteří zahynuli při tragické letecké nehodě. Trizna za účasti veřejnosti proběhne v sobotu dopoledne tady, v aréně, kde tým hrál všechny své domácí zápasy. Pavel Vondra, Česká televize, Jaroslavl. Ostatky českých hokejistů se do republiky vrátí nejspíš v noci. Odpoledne pro ně do Moskvy odletěl vojenský speciál. Zdejší oficiální rozloučení pak proběhne v neděli od 3 odpoledne na Staroměstském náměstí. V přímém přenosu uvidíte i na ČT4.